Vždycky začínám tím, že ten typický Parkinsonik už dávno není ten obraz, který má možná veřejnost na mysli, když se řekne Parkinsonova nemoc, že to není ten starý, schrbený stařík, který se třese a nedokáže udělat ani krok a měl by někde radši ležet, aby se mu něco nestalo. Ale víc než polovina těch našich pacientů a pacientek tak jsou mladí, jako produktivní lidé v nějaké 5., 6. dekádě života, kteří aspoň podle těch dat žijí až 14 let bez nějakých vážnějších komplikací. Oni dostanou tu symptomatickou léčbu izikom, levodopu a ta velice dobře umí tlumit ty příznaky a oni ve finále jako nemají žádný vážný problém, který by je výrazně limitoval. A to je přesně ta příležitost, kdy my bychom je měli zařadit do toho tréninku, protože tak všichni vědí, že když posilujete, tak jste silnější a když běháte, tak jste vytrvalejší. To není jako žádný překvapení. Ale teď se ukazuje, že takováhle forma tréninku by teoreticky mohla i zpomalit průběh toho onemocnění, respektive nějaká data už na to i jsou, že se tak dá to onemocnění řídit.